Takže ahoj lidi, tady je Dan07 a vítám vás u dalšího videa, jsem tu s Klidem. Čau. A jsme tu u Brawl Stars. Já jsem teď hodně natáčel ke Kvidovi, ale tak Kvido říkal, že to natočím sám. Tak když už, no tak. Tak ahoj. Tak jde hrát do showdownu. On má Colta, tady ten je Dan07 a já mám El Primo. El Primerse. El Primo, já mu říkám El Cigo, jde tam nahoře. El Cigo. Tam se tam najdu. Tam ale jde po mně zádu, tak já tam mám vrátku. Já spajti ho tam, pojď do mě. Já nevím, já jsem na blízku. Kochni jak málo jenom boko. Kde je ten čupik? Jenom tak málo. Teď jsme tohle. A tady je El Čupik. Ale on má pětky. Já jdu dobře. Kde on je tam ten Barley. Showdown, kámo, máme. Jdem nahoru. Jo, jdeme se začupět. Kámo, ale... Ne, ne, tam, tam je Tara. Tara! A má pítičko. Hlavně mi teďka nespůjde. Tak prejni. Tak jdi pryč. No tak jsi mě říkal... Ne, pojď pryč, pojď. Jelej! Neeee! To jsi blbý! Kolta na čtvrtém ranku, skoro. Token doublera mám ještě na štěstí. Já ne. Počkej, jak to, že nemám token doublera? Já mám skoro novou čestku. Já doufám, že za tu velkou čestu dostanu to... Novýho brawlera? Novýho brawlera, protože jsem tak šíleně dlouho měl. Adamovi prý vypad z česty, ale tím běžný. Pojď tam dolů, nebo dolů, to pro ne, česty neberem, kámo, berem. Tam Piper, a ty to má Piper, papír. Já tam se píte Piper, nelez tam, ne, mega na dálku. Musíš se naučit něco o těch brawlerech. Trenér, vidíš, jak mám svaly? Vidíš? No já bych vzala zbejte mu do toho keře, kámo. Kámo, vidíš, jak mám sval? Já jsem super sval na tej El Primo, kámo. Jsem tady velký. Team slash user. Tři týmy jsou. A to se počítáme i my. No právě. Pojď, killujte si tam. A musíme se hejbat. Já ne, já už jsem to měl, kámo. To... To warning, když budeš mít to warning, já tak se musíš hejbat, jinak tě to kýkne. Tamhle chlás, tak nejdu. Tak sorry, že jsi... On do mě jde! Tak jsme to projeli zase. Pojď spust, měla dvárku. Tyry. Co? Kolo to na čtvrtým ranku, kámo. Kam počuji, nej, dej. Tak kde jste na to? 160 kvátů novou šestu, prosím, novýho brawlera. Upgrade unlock, no cold. Já si, hele kámo, já se jdu vyupgradit Colta. Aha, Colt. Ty podívám na prosím. A tak jdu mi. Poka, ty máš poka? Nemám. Hele, já beru mě tu tam a teďkon, já jsem si ji teďkon dal na damage 814. Tam. Ne, nic si nebereš, protože já jsem ji teď měl. No tak se musí jezdit nějakou ne, jinou. Ne, holka, bo já jsem ji měl teďka dřív. No tak to máš blbý, já si ji nevyměním. Já taky ne. No tak to máš blbý. Takže ho rád, už jsem dal. No tak si dej to. Co jinýho. Ale já hned to mám hrozně na malý ranku. No právě a já taky. Ale já na menší. A pak ten pomalý kousek. Ale pojďte fórek a teď... Vido, dělej. Ale já jsem to měl říct. Už mi někdo. Mně se mě zastaví natáčení. Tak to nebude zbytečné. Ale já, ale všichni mě budou mít.
Hele. Pam. Pam, param, pam, pam, pam. One, one, one. Elču, pič. Kde je to bude? No, to bude on Elču pilovat. Tak tak je to někdo? Ne. Jo, mě jo. Ježiš, a jde. Tak jdem nahoru. Nejdu, já tady budu chodit. Já taky. Já budu akáde. Teď ke mně jde ten sud, blbe, mě tam jdou spolu, kámo. Kdyby se řekl, to sud není. To a já tak on si mě prejším. Tak čau, já jdu pryč. Tak ahoj, ahoj, čau. On mě kilnul, kámo, on mě sundal. A pomoz mi, po mně jde ten brok. Jde po mně brok. Jak se tam popojí, ty sude? Ano, jsem se vrátil. No, ale tam je tam šelka. Ať se popojí, můžu střílet přes vodu. Jo. A přestřelí se to. Okay. No tak právě se nás porozradil, kámo, já budu tady čupet. Co je tam na pitíčko? Běžel sundat, kámo. Ne, já si jdu pro pitíčko. No tak po mně jde ten sud, blbe, já potřebuju helpnout. Jsi tam na nic. Tak. Já tady fajtím, kde nejdu začít, kámo. Já tady bezdrám před tím sudem. Já to zabít, kašlí, na to všechno. No tak děkujeme, Maklido. Víš, proč jsem vyhrál? Víš, proč jsem vyhrál? My jsme vyhráli. Jenom proto, že jsem tam vzal ty pitíčka. No, já jsem mám něco. Teď jdu něco. To je moje, ale nejsilnější věc, kámo. Já si jenom jednu hru s tím zkusím. Já ale nevím, na to já se vám pokoněno. Co jsi? Ty ne. Dobře, no to tak špatný damage nemá ten můj. Já mám totiž... Já mám jí tady, já jí mám skoro na pátém renku něco, nebo na čtvrtém. To není ta hrozně blbá. No tak jsem rád, že jsi to uznal, že jsi to uznal. Pitíčko, já chci pitíčko. Já to tam. Pojď, nechám ti pitíčko, chceš? Jo, já se jdu pro pitíčko. Já si se beru. A to máme na chvíli? Jo, máš. Já jdu po fajtě. Kde toho pitíčko chci já? Toho pitíčko máme. Tak prýlíš, tak prýlíš. Drej pryč! Ani se tam neopovažuji vlít. Já běžím dolů. Mě sundala ta s pálkou. Ona měla... To jsem vybírá. Tak pokon napad. Že to životání, to je hrozně blbá. No tak jsem rád, že mě přenecháváš. Já se dávám pryč pokoně, protože tam je jedno pokon. Cože pokon je dobré? No. Na kolem máš na... Power 3 máš na nitě. Já mám na nitě. Tady mám rank. No tak dělej hraje. Tady počkej, já si to jdu vzít nitu. Nitu mám na power 3 a damage 814. Jo, já mám tu počku na power 3. Tak to mám. To já mám, jo. Když tak to vidí, se omlouvám, jestli si myslím, že to bude ničem ten větra. Jo. Jsme umědomo. Bohužel. Já bohužel. Já se tady vystřelím tak pro radu. Já taky, já na tebe. Já tě chci zapít. No to nejde. No to mě štve. A kytka je tam nahoře, ale tu bys mohl sundat. Kámo, pojdem do kytky. Ona má dva pavry. Tři. A, okej. Okay. On jí sundá možná. No tak dobře. A nebo ona tebe! Ty se tam zasekl jak mako, ty vole. Vy jste si dali... Co jsi? Nula všech pohárků, dělala si... Nula pohárků. Co? Čau, čau, jako seriózně tohle ne. Jestli to broka, já nevím, co dělá broka. Ne, nebudeš solo. Ne.
Tak ledničky dej. No, hej, ty ne. Ne! Jsi tam broka. Dobře, no. Ole! Tondo. Parka na tebe. Dáme Karla. Já jdu zleva, ty jdi... Já jdu zprava. A kdo to jako bude bránit? Nikdo. Zraňte to, boha moja. Já chci ještě zemřít za živýho boha. Bože můj, kilním to tam. Tak no. Dobře, trochu jsme to tam nahytili. Já jsem jí to tam nahytil. Kámo, pojď, teď tady sundáme ty Karla. Sundejte ho. Bacha, sundejte toho týka, který ho jsem právě sundal. Tak já to tady nemůžu udělat s tím raketákem. Jako já hodně střelí na dálku, kámo. Já jim tady střílím rakety tím. Tady máš, pane. Jde prčic. No, on ten brok je většinou na dálku. Já jsem jim tam nedal ani hit, kámo. Já jim teďka jdu mega fundamentovat. Pomoc, jde k nám, Karel. Nesmím mu. Já mám power up. Zabijete, jo? Jo, sundáme ho. Já mám málo životů, ale trochu jsem to tam zkusil. On mě zabil, Karel. On taky však tam byl. No, já jsem tady na ně sám, sundej jim to tam. Kilim jim to tady, nebo kilim, pomáhám vám tady. No, já jsem jim tam dal medvídka, pojď na. On mě zabil medu. Brok zabil mýho týmejčka. Kamo. Pojď nahoru, pojď jim to tam dodělat. Já nemůžu. Já nesmím mluvit. Zabijte někdo toho dynamajka. A teď jim to tam dokilovat. Srdečně dokilit. Paparap, vyhráli jsme díky mně, paparap. To jo, pochvál si to. Já si musím pochválit. Sakarací. Ano. Mě ta čtvrtá je rád. Jestli mám 22 experience. Já mám se mnou. 60 tokenů, protože mám token doubler. A já 110 tokenů, protože mám token doubler. Jak si můžu dát? Nemůžeš. Měl jako 55 token? Měl jsem 40, a token doubler, no tak 80, no. No! No, furt mám víc než ty jedno. No, to je to víc. No, tak to máš asi vybitý, počkej. Kurňa. No, tak hrajem ještě. Jo, tam do. To váš. Jo, podívejte se, jak výjdovi na hořící ten. Na hořící větra. Natačili jsme to společně s Antonem, mám doma takový větra, který furt hoří. Částečně? Na první pohled. Mají toho, mají dynamajka, ano. A mají špekouna. Já to tam jdu. Jo, dobře, kilte to tam. Někdo tě zabil, očividně. Jo, očividně ano, ku podivu. Já tady... A nečekám. Kilnout bula. Já nevím, jestli je úplně dobrý chodit prostě. Ahoj bule, já nevím jako co tady děláš u nás v kredíčku. Zabije někdo toho bula? Pomoc, jde po mně bůl! Chraňte mě! Chraňte ma! Zemřil jsem. Zabij toho bula! Jdu do něj, kámo. Já down. On tam dal ten. A raketky tady máte. Krylin, to nic neubralo. Jdu pomoct. Já jsem jen tam poslala medíka. Dynamite. Ty to mají dynamite. Kdo bys měl dělat dynamite za 2000 pohárku. Vyříte bula. Jo, dom bula. Toho, já tady... A jde zprava nebo normálně? Bula jsem vyřídil. A já jdu tamo nahoru. Já jim to tady mega killing. Jen tam úplně házím ty rakety. Teď tě někdo zabil. Bacha, mě taky. Bůl a dynamite. Jdou k nám všichni, kámo. Bůl down, dynamite. Umřel jsem, dělejte, pokylte ho. Pojď to dáš do něho.
Yes, dobře ty. Já tam jdu, já jdu zprava na ně. Dobře vy. Hele, bu. Pokylíte? Jo, já jsem tam dal medě. Já tam střílím raketky, ubral se mi málo. A... Medě se o to postará, pojď. Ale já ti bom, pomůžu. Bom. Tak, hodně. Na majku, neštvino. Takhle se chvílí. Tak, medě nám pomůže, kámo. Já jo, sundej, zvoním to tam sundá možná. Já si chtěl ještě zahrát. A kdo? Tak. Dobře mi. Dobře, dobře. No, tak dneska jsi star player, ty mi. Poprvní, to kámo. Pátý rank na ně tu, kámo, dva dneška hrají. Třetí rank na braka. Na bruka. Brejka. Další nějaký utopění. Hej, Adam. Yes, konečně další pedníčka. Já mám další pedníčka. A něco, co vnímám? Nic zvláštního. 50 coinů. Hele lidi, já to radši ukončím, aby se mě to nevyplo, tak dalšího videa, ahoj a like a odběr, čus.